V sobotu 18. května se od 17 hodin odehrál na fotbalovém stadionu v Olšinkách zápas MFK Chrudim B. Napínavé utkání skončilo pro domácí vítězstvím, ze kterého se radovali hráči i početná základna fanoušků. Tak dnešnímu utkání bych řekl, že to je vyhecovaný, je to vždycky derby, je to prostě Chrudim mezi Hlinskem. Ty hráči do toho chtějí dávat maximum a my jsme tu sestavu dneska skládali před zápasem a tři hráče mi tam onemocnili a mám hrozně tam zraněných a je problém vůbec to teď dát dohromady, ale o to víc se to cení, že tenhle ten zápas jsme, dá se říct, urvali a udělali jsme tři body, i když ten závěr byl od nás špatně zahraný, přestali jsme hrát, ale zase jsme tam mohli dát tutovky, které jsme nedali. Ale tři body jsou doma a to se počítá, takže my se musíme soustředit na další zápasy a udělat všechno pro to, aby jsme ještě ty čtyři zápasy udělali 12 bodů a v té tabulce skončili co nejvýš. Minulý rok jsme udělali 50 bodů, teď máme myslím, že 46, takže jsme kousek od toho, takže soustředíme se na každý zápas a kluky bych chtěl dneska pochválit, že hráli pod práškama, hráli prostě sebezapření a hráli na doraz, ale prostě to zvládli a to nás dělá tím týmem a chtěl bych poděkovat tady lidem, že dneska přišli a že nám fandili. Tak samozřejmě chtěl poděkovat divákům za dnešní výkon a teda za to, že fandili a zvu diváky na domácí utkání, který hrajeme za 14 dní doma tady v neděli 2.6. od 5 hodin proti Luži. Zase to bude těžký utkání, Luže ztrácí, nedělá body, ale na nás se určitě budou chtít vytáhnout. Ale jak říkám, my chceme urvat 3 body a jít tabulce co nejvíc.